Měsíční tarotová předpověď pro zvěrokruhové znamení Býka na měsíc leden 2025. Zrozenci znamení Býka se mohou během ledna 2025 nalézat v nějakých krizových situacích, kde se projeví složitá situace, o níž bude mít tento zrozenec pocit, že uvízl a není zde východiska. Může se cítit spoutaný v oklešťující situaci nebo i v obtížném rozhodování. Tato energie je však pouze dočasná a je výsledkem nějakých špatných rozhodnutí v minulosti a svým způsobem přináší životní ponaučení, zkušenost, která je velmi důležitá k utváření další osobnosti. Býk byl zaslepen chtíčem, který omezil schopnost jasně vidět. Nicméně je třeba se zbavit rčení já bych rád, ale a vzít tuto situaci pevně do rukou, kde řešení je na dosah, i když není vidět. Řešení sice přinese nějaké omezení, ale je možnost rozvázat si oči a projasnit své popletené myšlení. Je třeba akce, potlačení vlastního strachu, přiznání chyb a pak se těžkosti rozplynou. Někdy však bude potřeba přinést oběť za své předchozí činy. Je to daň, která však vede k rovnováze, porozumění a uvědomění. Pamatujte si, milí býci, že tuto situaci můžete zvládnout a ještě se z ní kvalitně poučit. Vzbudíte-li v sobě anarchii, vedoucí k vyřešení. V partnerských vztazích se bude býkům naopak velmi dobře dařit. Toto období je šťastné v prožívání svých vztahů. Energie je zde rozšířena i na více generací a proto je příslibem dobře fungující širší rodiny. Může se jednat o založení nové rodiny, pořízení potomků nebo radost ze svých dětí. Je to nová etapa vztahu, která je radostná a vede k rozšíření. Partneři pod touto energií snadno získávají majetek, jako je dům či otázky bydlení. Může jít o koupi auta, domu, ale i o příchod různých darů či dědictví. Také témata stěhování jsou zde aktuální. U problémových vztahů je potřebné otevřít oči a vnímat i zdánlivě nevýznamná gesta, která mohou být zaslepené a zbytečně vytvářet vztahovou nepohodu. V oblasti pracovní se chystají změny na pracovišti anebo i změna práce. Může jít o přechod za prací, která je lépe placená. V oblasti podnikání můžeme najít výzvu k novým investicím, protože dojde k zúročení. Je třeba uvolnit brzdu a obecně trochu zariskovat, kde tento risk přinese lepší podmínky i zisky. Proto přehodnoťte svoji dosavadní pozici a poohlédněte se po možné změně. Zanechte nerovnováhu a nejistotu, která je zbytečně blokující. Nyní máte čas změny a pozitivního postupu. Stačí se nebát svých vlastních rozhodnutí. Na úrovni vědomí se rýsuje náhlé poznání vnitřního bohatství. Náhlá změna ve všedním životě nebo nějaké rozhodující setkání, kde ke svému překvapení zjistíte, jaké schopnosti se ve vás skrývají a jaké máte možnosti růstu a rozvoje své osobnosti. Může dojít k rozhodující změně vašeho vědomí. Na druhé straně se jedná o období bez vývoje, pokud se tazatel tomuto tématu dostatečně nevěnuje. Tento odpočinek by však neměl trvat příliš dlouho, aby nedošlo ke stagnaci. Milí býci, přeji vám, ať naleznete svoji vnitřní i vnější sílu k nápravě všeho, co se v minulosti nepovedlo. Věřte, že vše je pouhou součástí něčeho velikého a proto žádný současný problém nemůže být tak veliký.